Dobré dopoledne z Pražského hradu. Dobré dopoledne z Pražského hradu, konkrétně z katedrály svatého Víta, Václava a Vojtěcha. Za pár okamžiků tady začíná rekviem za Karla Gotta, tedy zádušní mše za zpěváka, který po dlouhé a těžké nemoci zemřel minulý týden. Zpěváka, který byl mimořádně populární a oblíbenou osobností. Zpěváka, kterému se dostalo té cti, že se s ním nejenom jeho fanoušci, kteří se rozloučili hlavně včera, ale i představitelé českého veřejného života loučí v jednom z vůbec nejdůstojnějších míst, jaké se lze představit. Rekviem za Karla Gotta je zádušní mše, tedy mše, která má svá zcela přesná liturgická pravidla. Hodně se mluvilo o tom, jaký to vlastně bude typ posledního rozloučení. Přítomnost státní vlajky ukazuje, že se jedná o rozloučení se státními poctami a za účasti vysokých představitelů státu. Zároveň je to samozřejmě církevní obřad, jak už bylo řečeno, který má svá přesná pravidla. Obřad, který bude celebrovat arcibiskup pražský a primas český Dominik kardinál Duka. A následný obřad posledního rozloučení povede farář Zbigněv Čendlik, který je děkanem Lanškrounským z biskupství Královéhradeckého. Jinými slovy, je to tedy obřad církevní, který ale má, kromě těch přesných liturgických pravidel, i určité, laicky řečeno, vstupy osobností stojících mimo církev, protože s Karlem Gottem se budou loučit lidé především z umělecké branže, ale zazní i slova osobností, kteří měli ke Karlu Gottovi zvláště v poslední době blízko a nejsou to umělci. Krátce po 10:30 dorazila sem do areálu Pražského hradu i Ivana Gottová, vdova po zesnulém zpěvákovi, a během posledních několika desítek minut osobnosti zaplňovaly katedrálu. Vstupní obřady začnou vstupním zpěvem Requiem Eternam, pokoj věčný, dej jim, Pane.
Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať zůstává s vámi. Vážená zarmoucená rodino, paní Gotová, dcerky, vážení přítomní, vy zde i u televizních přijímačů. Vstoupili jsme do prostoru naší katedrály svatého Víta, Vojtěcha a Václava, Panny Marie, kde nás vždy vítá sousoší, které připomíná i bratra svatého Radima, bratra muže, který zapsal naši zemi na počátku 20. století do dějin tehdejšího světa. My se scházíme, abychom slavili zádušní bohoslužbu zasnulého mistra Karla Gotta. Slavíme Eucharistii. To znamená, chceme poděkovat. Poděkovat Bohu za dar života, kterým byl dar zesnulého mistra. Chceme poděkovat ale také jeho rodičům, celé rodině a všem přátelům, kteří ho v životě podporovali. Chceme také ale poděkovat i těm, kteří se zasloužili, abychom v tomto nejposvátnějším prostoru naší vlasti se mohli s ním rozloučit. Bylo to jeho přání, bylo to přání rodiny. A označen Kristovým křížem při křtu je tedy plnoprávně uvítán v tomto prostoru. Jsme si vědomi toho, že v tomto prostoru odpočívají muži a ženy, kteří se zapsali do našich dějin, naši svědci, panovníci, panovnice, ale také i lidé, kteří dokázali ve svém životě, že tuto zemi a její lid opravdu mají rádi. A tak s pokorou chceme prosit o odpuštění. Chceme také si uvědomit, že ne vždy dokážeme být ve svém životě dostatečně vděční druhým. Že se někdy i vůči ním provinujeme. Že platí Ježíšova slova, cokoliv jste mě učinili, nejmenšímu učinili, učinili jste mě, tedy i mému otci. V pokoře se vyznáváme. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděli a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Bože, ty jsi stanovil, že pozemský život skončí, aby jsi otevřel člověku vstup do věčnosti. Pokorně tě prosíme, ať je pro tvé slitování jméno tvého služebníka Karla zapsáno v knize života. Prosíme o to skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho pána, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků.
Čtení z druhé knihy Makavejské. Juda, kníže, já se strašně omlouvám, brýle. Juda, kníže Izraele, uspořádá sbírku 2000 drachem stříbra, kterou poslal do Jeruzaléma, aby byla podána oběť za hřích. To bylo jistě dobré a šlechetné jednání, když tak smýšlel o vzkříšení. Kdyby totiž nevěřil, že padlí vstanou z mrtvých, bylo by zbytečné a směšné modlit se za mrtvé. Nadto myslel na nádhernou odměnu, která je uchována těm, kdo zesnou ve zbožnosti. Svatá a zbožná je to myšlenka, proto dal vykonat smírnou oběť za mrtvé, aby byli zbaveni hříchu. Slyšeli jsme slovo Boží. Tolik první čtení bohoslužby slova, přednesené zpěvačkou Evou Pilarovou. Jako laň prahne po vodách bystřím, tak prahne duše má po tobě, Bože. Jsem je vodíval k Božímu domu, s hlasitým jásotem a chvalospěvem ve svátečním průvodu. Světlo a svou věrnost, ty ať mě vedou a přivedou na tvou svatou horu a do tvých stánů. Božímu oltáři, k Bohu, který mě naplňuje radostí. Oslavím tě citerou, Bože.
Žalm zaspíval kantor Jakub Hrubý a za malou chvíli evangelium přednese jáhen Antonín Juriga. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Když bylo 12 hodin, nastala tma po celém kraji až do 3 odpoledne. Ve 3 hodiny zvolal Ježíš mocným hlasem: Eloi, Eloi, lema sabachtáni. To je v překladu: Bože můj, proč jsi mě opustil? Když to uslyšeli někteří z těch, kdo stáli kolem, řekli: Hleďte, volá Eliáše. Jeden z nich odběhl, namočil houbu do octa, nastrčil ji na rákosovou hůl a chtěl mu dát pít. Říkal přitom: Počkejte, chceme vidět, zdali ho Eliáš přijde sejmout. Ježíš však vydal mocný hlas a vydechl naposled. Tu se chrámová opona roztrhla v půli od zhora až dolů. Když setník, který stál přitom naproti němu, uviděl, že tak vydechl naposled, prohlásil: Tento člověk byl opravdu syn Boží. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste.
Vážená paní Gotová, milé dcery, celá zarmoucená rodina, smuteční hosté, představitelé našeho státu, prezidente, představitelé parlamentu, představitelé naší vlády v čele s panem premiérem, vy, přátelé a ctitelé zesnulého mistra Karla Gotta, zde v katedrále svatého Víta, Václava, Vojtěcha a Panny Marie, jako i u televizních přijímačů. Laureát nesčetných hudebních cen Karel Gott byl povolán, aby svému stvořiteli složil účty ze svého dlouhého a naplněného života, jak zhodnotil hřivny, to je talenty, které mu Bůh svěřil. Byl to dar krásného hlasu, umění interpretace a úsměv spojený s noblesou, který mi naplňoval radostí miliony posluchačů doma i v cizině. Ať už to bylo v koncertních sálech, na pódiích, která znamenají svět, v rozhlasových a televizních přenosech, anebo v našich domovech, kde jeho hlas naplňoval prostor našich domů. Proslavil nás po celém světě a jistě ještě léta budou lidé naslouchat jeho písním. Vstoupil do uměleckého života v 60. letech. V letech značného uvolnění, která mu dovolila, aby plně rozvinul svůj talent. O to těžší pak bylo vyrovnávat se s marazmem normalizace. Byl štědrý a rád pomohl lidem v tísni a nedostatku. O tom jsem vydal svědectví z rozhovoru s přítelem Václavem Havlem. Mohli jsme číst či slyšet i řadu dalších svědectví. Uznával hodnoty, které činí lidský život krásným a bohatým. A často mu jeho svědomí kladlo otázky, na které hledal odpovědi. Jak o tom svědčí poslední interview s panem redaktorem Kubalou. Měl rád své přátele a miloval svou rodinu. Dokázal spojovat lásku s úctou a respektem. Mnohým by mohl odpovědět Ježíšovými slovy. Nesuďte, abyste nebyli souzeni. Pro nás, pro každého platí, že bychom neobstáli, kdybychom se nedovolávali milosrdenství. Mnozí však v naší zemi zhodili z piedestalu Boží majestát a tak nahrazují Boží soud svým vlastním soudem, který jim dovoluje zneuznávat všechny zásady slušnosti i spravedlnosti. O zesnulých mluvíme s úctou a vděčností, svědomím i našich vlastních chyb. Všichni, tak jako on, staneme před Božím soudem a bude nás soudit ten, který byl souzen a nespravedlivě odsouzen. Jsou to slova básnícky paní Suzanne Renaud, tak jako když královskou branou vstupují mocní tohoto světa do naší katedrály a nad nimi rozevírá svou náruč Kristus soudce na oné slavné mozaice a vidíme jeho probodené ruce i nohy, proražený bok a stopy po bičování. Tato slova jsou ilustrací k veršům Suzanne Renaud. Jsou to slova naděje, která vyrůstá z víry a ví,
že nejvyšší mírou a normou naší i Boží spravedlnosti je hodnota opravdové lásky. Mistře, mluvím o tom jen proto, abych vás ochránil, abyste byl na poslední cestě nesen s tou úctou, která vám náleží. Vaši rakev doprovází slzy soucitu a lásky. A proto jí bude požehnán také i všem, kdo se s vámi přišli s úctou rozloučit. Kéž odpočinete v pokoji. Kéž žije země, kterou jste měl rád. Je to i moje, vaše, naše vlast. Odpočívejte v kýženém míru, který dává Bůh. Amen. Za chvíli se ozvou přímluvné modlitby, které pronesou herci Dagmar Havlová a Jiří Bartoška. V modlitbě prosme za zemřelého Karla Gotta, který po celá desetiletí i v dobách těžkých dokázal rozdávat radost, aby mu blaženost věčného života byla odměnou za jeho celoživotní službu umění i naší vlasti. Modleme se za naši vlast, kéž na přímluvu našich zemských patronů Bůh chrání před záští, nesvorností i vším zlem. Modleme se za zachování svobody. Kéž si nepřestáváme vážit tohoto velkého daru, získaného před 30 lety na přímluvu svaté Anežky České, a úzkostlivě si tento křehký poklad střežme. Dokáží rozpoznávat znamení doby a jsou zprostředkovateli pravdy a moudrosti. Modleme se za všechny, kteří hledají smysl a cíl svého bytí. Kéž je touha jejich srdce po víře, naději a lásce naplněna a poznají tebe, Bože, který odpouštíš viny a miluješ každého bez rozdílu. Modleme se za mladé lidi, kéž budoucí generace našeho národa umějí objevit hřivny, kterými je Bůh obdaroval, a mají dostatek sil k jejich rozvoji. Modleme se za nevyléčitelně nemocné, trpící a osamocené. Kéž nacházejí přijetí i u nás, svých bližních.
Modleme se za rodinu našeho zemřelého. Kéž paní Ivana, dcery i všichni, které mistr nosil ve svém srdci, žijí v naději na shledání. Ty sám buď Bože jejich útěchou v opuštěnosti a provázej je po celý život svým požehnáním. Modleme se za zemřelého Karla, za všechny jeho zemřelé spolupracovníky a kolegy. Odměň Bože jejich službu umění. Odpustím hříchy a přijmi je na věky do svého otcovského náručí. Přijmi, Bože, naše pokorné modlitby a smiluj se nad živými i zemřelými, za který jsme tě prosili. Odpust svému služebníku Karlovi všechny hříchy a dej mu podíl na svém království skrze Krista našeho Pána. Nyní dojde ke slavení Eucharistie. Chléb a víno, které budou sloužit při mši svaté jako obětní dary, přinesou zdravotní sestry Blanka Šilerová a Pavla Kubíková ze Všeobecné fakultní nemocnice v Praze na Karlově náměstí. Tedy dvě dámy, které se o Karla Gotta staraly v poslední době, v době jeho nemoci.
To bylo Ave Maria v podání Lucie Bílé a Bílého sboru za doprovodu Petra Válska. Modleme se, bratři a sestry, aby se naše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucím. Přinášíme ti, Bože, oběť smíru a svěřujeme do tvých rukou našeho bratra Karla, s kterým se dnes loučíme. Smyj skvrny jeho hříchu a odpusť mu, čím se v lidské slabosti provinil. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Z hůru srdce. Máme jeho Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, neboť ty jsi náš tvůrce i spasitel. Od tebe máme život a ve tvých rukou jsme. Když žijeme, i když umíráme, a ty nás skrze svého ukřižovaného syna vysvobozuješ z otroctví hříchu. A až se vrátíme do země, z níž jsme vzati, ty nás skrze něho vzkřísíš a dáš nám účast na jeho slávě. A proto tě chválíme a s anděli a se všemi svatými zpíváme píseň o tvé slávě a vol. Pravdě jsi, svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Duchovně vstupujeme do jeruzalémského večeřadla zde, v našem národním večeřadle, abychom spolu s Kristem slavili velikonoční večeři. Ne, to nebyla hostina. To byl prostor naplněný obavami a otázkou, kdo zradí. A tak nás přivádí duchovně i tato bohoslužba na jeruzalemskou kalvárii, tak jak jsme slyšeli o ní v evangeliu. Dvakrát v životě musíme každý z nás projít opravdovou zkouškou. Je to ona chvíle porodu, kdy v pláči a v křiku, v úzkosti jsme se poprvé nadechli. A pak nás přijala do své náruče ta, která nám dala život. A tak to bylo na kříži a tak je to v smrti v každého člověka, kde v úzkosti vydáváme poslední dech. Ale můžeme spolu s Kristem říci, Otče, do tvých rukou vkládám svého ducha. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydá. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů.
Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení Tvého Syna. Obětujeme Ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před Tebou a můžeme Ti sloužit. A v pokoře Tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, vedi k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Dominikem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj na svého služebníka Karla, který odešel z tohoto světa k tobě. Byl pochřtěn v Krista a stal se mu podobný ve smrti. Dej, ať se mu podobá i ve vzkříšení. Pamatuj také na všechny bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly, se svatým Karlem Boromejským a se všemi spravedlivými od počátku světa. Ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Společenství se všemi, kdo vyznávali a vyznávají Kristovo jméno v této zemi, chceme se pomodlit modlitbu, jejíž oslovení zaznělo i na kříži. Abba, Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a se nadějí očekáváme požehnaný příchod
našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům: odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Na břehu Jordánu, v místech, kde řeka se vlévala do mrtvého moře, ukázal Jan Křtitel na Krista se slovy: hle, Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k hostině Beránkovi. Pane, aby ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude zdravá. Podmínky účasti na svatém přijímání najdete ve svých brožurkách, ale také jste můžete se zúčastnit a přijít pro osobní požehnání u podávajícího svaté přijímání a naznačíte to tím, že dáte prst před ústa. Děkuji.
To byla skladba Panis Angelicus Cezara Franka v podání Evy Urbanové a Štefana Margity. Svaté přijímání je vrcholem každé mešní bohoslužby. To byla skladba O Sacrum Convivium Roberta Parkera, solový zpěv Lenka Švehlíková. Modleme se. Prosíme tě, všemohoucí Bože, za tvého služebníka Karla, který odešel z tohoto světa, ať je působením oběti, kterou jsme slavili, očištěna, zbavena hříchů, a při vzkříšení, ať dosáhne plnosti věčných radostí. Skrze Krista našeho Pána. Thank you.
To byla skladba Pie Jesu Andrea Lloyda Webbera v podání Lucie Bílá a Vojtěcha Dyka. S pokorou, úctou a trémou stojím na tomto magickém místě, abych se s Karlem Gottem rozloučila. Jménem celé rodiny, ženy Ivanky a dvou malých dcer. To především. Ale i jménem všech, kteří ho milovali. Netroufám si odhadnout počet truchlících, ale vím, že k ním taky patřím. Tenhle přetěžký úkol mi přidělil sám Karel. Byl to on, kdo rozhodl, že se s ním budu loučit, právě já. Nápad ale opsal ode mě. Vysvětlím. Byli jsme celoživotní kamarádi. Blízcí si názorem na život i na legraci. Jsem o 8 let starší. A tak jsem častokrát rázně přikazovala Karlovi, že to musí být on, kdo se se mnou, až odejdu do jiných sfér, bude loučit. Slíbil mi to. Slíbil. A vlastně jedinkrát svůj slib nesplnil. Jinak jeho slovo vždycky platilo. Bylo to slovo chlapa. Vyznával celoživotně pevný řád, vážil si svého vrozeného talentu a nepromarnil ani minutu. Byl neuvěřitelně pracovitý. Přitahoval k sobě vždy doslova celou smečku vynikajících umělců své doby. Muzikantů, zpěváků, herců, režisérů a k tomu mnoho dalších dobrých přátel. A samozřejmě i lásek. Od rodičů obdržel v genech slušnost, noblesu a gentlemanství. V tomto ohledu byl muž ze staré, dobré školy. Byl ale také člověk z masa a kostí. Mnohokrát se mýlil, padl a znovu vstal. Častokrát naletěl podvodníkům. Ale také častokrát pomohl potřebným, aniž čekal na poděkování. Karel Gott byl totiž hodný a slušný člověk. Odešel vyrovnán a smířen od uklizeného stolu. S čistým štítem, srovnán sám se sebou, se svými dětmi, rodinou, se závazky, ctiteli a příznivci. Na cestě k sobě našel už dávno svého Boha. I proto po této nelehké životní cestě odešel klidně. Ve spánku, obklopen silou lásky svých vůbec nejbližších, ženy Ivanky a dvou mladších dcer, Charlotky a Nelinky. Loučení s Karlem je těžké, přetěžké, vede přes slzy.
přes potoky upřímných slz, které jsou v naší poněkud okoralé době už vzácné zboží. Neuvěřitelně silná vlna opravdového lidského citu se po jeho odchodu přelila naším dvorečkem, ale i velkou Evropou a dotkla se všech míst, kde Karel zanechal svou stopu. Ta chvíle byla smutná, ale zároveň i fascinující. Co všechno dal jeden muž, nadaný talentem, pracovitostí, pokorou a vůlí po úspěchu profesi, kterou si zvolil. Je to fascinující bilance. A já, která s ním a vedle něho kráčela životem, jen dál žasnu nad výčtem toho, co všechno dokázal. Sluší se poděkovat. Dával lidem radost a chuť do života. Zanechal nádherné písničky, svůj lahodný tenor a hlavně pak pohodu a úsměv. A to od komedianta není málo. Svými písničkami spojoval celé generace a zbližoval sousedy. A to je na metál. Karel by mi neodpustil, kdybych svou řeč alespoň maličko neodlehčila. Tak tedy, Karle, počítej tam se mnou a drž mi místo. Mám pro tebe jeden opravdu báječný židovský fór. Budíš ti ze mě lehká. Miluju tě. A nejsem v tom sama. Tvoje Bohdalka. V smutečním projevu v podání herečky Jiřiny Bohdalové přednese slova žalmu Marek Trněný. Profesor Trněný je přednostou první interní kliniky Všeobecné fakultní nemocnice. A po několik let to byl ošetřující lékař Karla Gotta. Přečte úryvek ze žalmu, které zesnulému v posledních dnech na jeho osobní přání předčítal. Vážený mistře, milý Karle, v posledních 4 letech bylo nám lékařům a sestrám dáno se o vás starat. A přišla řada situací, které se zdály beznadějné, ale které jste vy překonal. Člověk však nemá svůj život ve svých rukou. V posledních týdnech a dnech jste mě prosil, abych vám četl z Bible, zejména žalmy. A byl jsem požádán, abych také dnes pro vás jeden z nich přečetl. Budu číst z žalmu 139. Pro předního zpěváka Davidův žalm. Hospodine, zkoumáš mě a znáš mě. Víš o mě, ať sedím nebo vstanu, z dálky je ti jasné, co chci dělat. Sleduješ mou stezku i místo, kde ležím, všechny moje cesty jsou ti známy. Ještě nemám slovo na jazyku a ty, Hospodine, víš už všechno. Sevřel jsi mě zezadu i zpředu.
svou dlaň si položil na mě. Nad mé chápání jsou tyto divy, jsou nedostupné, nestačím na to. Kam odejdu před tvým duchem, kam uprchnu před tvou tváří. I kdybych vzlétl na křídlech jitřní záře, chtěl přebývat při nejzaším moři, tvoje ruka mě tam doprovodí, tvá pravice se mě chopí. Kdybych řekl, snad mě přikryje tma. I noc kolem mne se stane světlem. Žádná tma pro tebe není temná, noc jako den svítí, temnota je jako světlo. Ty jsi to byl, kdo utvořil mé ledví. V životě mé matky jsi mě utkal. Tobě vzdávám chválu za činu, jež budí bázeň. Podivuhodně jsem utvořen, obdivuhodné jsou tvé skutky, toho jsem si plně vědom. Tobě nezůstala skryta jediná z mých kostí. Když jsem byl v skrytosti tvořen a hněten v nejhlubších útrobách země. Tvé oči mě viděly v zárodku. Všechno bylo zapsáno v tvé knize. Dny, tak jak se vytvářely, dřív, než jediný z nich nastal. Jak si vážím divů, které konáš, Bože, nesmírný je jejich počet. Ivanko, Šarlotko, Nelinko, Lucie, Dominiko. Nejdříve děkuji za pozvání. Jsem rád, že s vaším manželem, tatínkem se můžu rozloučit i já. Přátelé, pan Karel Gott několika generacím nejen Čechu, čeho jsem důkazem. V duchu své poslední písničky Srdce nehasnou svítil na cestu. Vnašel do našich životů lásku, naději, víru, radost a úsměv. Jeho mise na zemi však nekončí. Bude v ní skrze své písně nadále pokračovat. Bude nám svítit dál. S upřímnou láskou v srdci, s pevnou nadějí, že se opět shledáme, s neochvějnou vírou, že tento konec je jen začátkem, s pokojnou radostí a úsměvem, přestože do očí se nám tlačí slzy smutku, oslavme pro nás zemřelého, pro nebe však narozeného pana Karla Gotta.
drahý Bože. Věřím, že náš zemřeli a milovaný Karel je už teď s tebou v tvém nebeském domově. Vím, že nejsi žádný sklerotik a že nám lidem dopřáváš jen to nejlepší. Nezlob se na mě, Pane, ale s pokorou bych si dovolil ti připomenout, že tato návštěva, kterou jsi k sobě pozval na věčnou hostinu, je mimořádná. Karel je výjimečný hudebník a zpěvák, milující láskavý a moudrý humor. Proto tě prosím, dopřej mu i nadále se realizovat. Vyber mu tu nejlepší kapelu, aby mohl zástupy tvých andělů obveselovat svým božským hlasem. A i tobě, Bože, jeho koncert doporučuji. Ale hlavně tě prosím, ať se má u tebe dobře, ať se cítí skvěle, ať si společně s tebou osladí kávu o trochu víc. Zkrátka, ať je mu v tvé naruči božsky. Našeho Karla si povolal do nehasnoucího světla, my jsme zůstali ve tmě. Stejně jako v případě tvého syna Ježíše, když odcházel, tak i nám nastala tma po celé zemi a slunce se jakoby zatmělo. A proto tě prosím, ať na naše cesty občas svítí hvězdy. Přece, jak vím od Karla, jsi dobrák a altruista. O to tě moc prosím, skrze Krista, našeho Pána. Amen. Odpočinutí věčné dej mu, Pane, a to odpočívá v pokoji věčném. Duchovní z presbytáře a nejbližší Karla Gotta teď vytvoří smuteční průvod a vojáci hradní stráže vynesou rakev z ostatky zesnulého Karla Gotta boční lodí katedrály ven před nejvýznamnější duchovní stánek této země. Znít by měly za chvíli i údery na zvon Zikmund, který je největším zvonem katedrály a vůbec největším zvonem v Česku. A poprvé a naposledy by se také během tohoto rozloučení měl ozvat i hlas zesnulého za malou chvíli.
Teď. Už z hor zní zvon, už tmí se kraj a s ním tvůj syn šel spát. Všem přej týž sem, všem píseň hraj, mír strun, mír snů mám rád. Už z hor zní zvon a spí tvá staj. Ten vzácný čas já znám. Thank you.
Rakev s ostatky Karla Gotta je za zvuku tokáty a fugy d-moll Johanna Sebastiana Bacha v podání Přemysla Kšici, vynášena před katedrálu svatého Víta. A jenom ještě pár slov k té předchozí písni. Původně to byla anglická křesťanská píseň Amazing Grace, tedy úžasná milost, která bývala užívána i při pohřebních obřadech, byť ten český text Zdeňka Borovce přímo k poslednímu rozloučení neodkazuje, ale je evidentní, že pro tuto příležitost byla nepochybně správně zvolena. Dodávám, že Requiem zpěvem doprovodil i pražský katedrální sbor pod vedením Josefa Kšici. Hradní stráže za přihlížení nejbližších členů rodiny Karla Gotta právě uložili ostatky zesnulého zpěváka do pohřebního vozu. Který bude za malou chvíli prostor před katedrálou opouštět. Requiem za zpěváka Karla Gotta, kterého se tady v katedrále svatého Víta zúčastnila celá řada významných hostů, včetně prezidenta republiky Miloše Zemana, představitelů státu, zahraničních hostů, včetně slovenského premiéra Petra Pellegriniho. Právě v tuto chvíli za potlesku zaplněného prostoru před katedrálou odjezdem pohřebního vozu končí.
se zas, vždyť víš, srdce má svou. Ale může se stát. Zbavení všech pohledů.
Sledovali jste zádušní mši za zpěváka Karla Gotta a my dál pokračujeme ve zpravodajském vysílání na ČT24. A v tuto chvíli se obrazem